Stavba modelu tanku T-34, část druhá. V této části se zaměřím především na barvení interiéru. Stříbrnou barvou Mr. Color nabarvím motor a ostatní části. Aby motor nebyl tak fádní, nabarvím kryty válců červenou barvou Citadel. Barva na podkladu špatně drží, ale to se následně stalo výhodou, když jsem paradkem naznačil sloupanou barvu. Na nabarvený základ jsem následně naznačil post-shading světle bežovou barvou. Barva Mr. Color je velmi odolná a není problém hned nanášet voše. Pro věrohodnější naznačení rzy na výfucích používám pigmenty od MIG Production. Jako alternativou můžou posloužit suché pastely, které nastrouháte do jednoho prášku.
Drobné detaily na celém modelu následně nabarvím barvami Vallejo. Různé drobné oškrabance lze naznačit houbičkou. Větrací mřížky u motoru na stavnici nejsou moc kvalitní, proto jsem je vyrobil z kousku drátku. Věž tanku T-34 byla odlévaná a měla výraznou krabatou strukturu. Ve stavebnici je bohužel hladká. Pomocí snadné techniky lze strukturu naznačit. Do ředidla S6001 namočím houbičku a tubováním rozléptám plast věže. Další vychytávkou, kterou jsem použil na model, jsou neodymové magnety. Bylo mi líto přilepit korbu k vaně tanku a zakryt tak všechny detaily. Neodymové magnety dobře spojí oba díly, ale umožní jejich případné rozebrání.
příštím díle budu pokračovat barvením a patinou vnější části tanku.